Vítejte, představte si, že nadešel váš poslední den, že zavřete oči a něco tam na vás čeká. Ne světlo, ne pokoj, ale ticho. A v tom tichu pohyb, pohled, přítomnost. Něco, co tu bylo vždy. Ve starověkých kulturách po celém světě existuje děsivě jednotná víra, že mezi světem živých a mrtvých nestojí prázdnota. Stojí tam strážce. Bytost, která hlídá bránu, soudí duši, nebo ji bez milosti pošle dál. Někdy to byl Bůh, jindy démon, duch nebo šakal s hlavou člověka. Může mít 3 hlavy, tělo kostlivce, nebo být tichým soudcem, který vám ukáže jen prstem. Dnes se podíváme na 10 nejděsivějších bytostí, které v mytologiích napříč světem vládly podsvětí. Některé znáte, jiné jste nikdy nechtěli potkat, a přesto jsou součástí našich starých příběhů. První místo – Kerberos. Na pomezí života a smrti, v místě, odkud není návratu, střeží brány podsvětí tříhlavý pes jménem Kerberos. Jeho jméno známe z řecké mytologie, kde vystupuje jako věčný strážce říše mrtvých, která náleží bohu Hádesovi. Kerberos nebyl obyčejné zvíře. Jeho původ sahá do temných hlubin chaosu, kde vznikly ty nejděsivější bytosti řeckého světa. Jeho otcem byl Tyfón, obrovský netvor, který měl stovky hadích hlav a jehož dech chrlil oheň. Matkou mu byla Echidna, napůl žena, napůl had, nazývaná také matka všech nestvůr. Mezi jeho sourozence patřila Chiméra, Lernajská hydra, Ortos nebo třeba slavná Sfinga. Kerberos bývá nejčastěji zobrazován se 3 hlavami, hadím ocasem a tělem porostlým šupinami a hady. Každá z jeho hlav údajně bděla nad jinou částí času, minulostí, přítomností a budoucností. Někdy se ale výklady liší a připisují mu třeba 50 nebo i 100 hlav. Všechny tyto podoby však mají jedno společné. Kerberos představuje absolutní hranici mezi životem a smrtí. Jeho hlavním úkolem bylo hlídat brány Hádesova podsvětí, aby se žádná duše nedostala ven. Smrt byla v řeckém pojetí jednosměrná cesta. Zatímco do podsvětí mohl každý zemřelý vstoupit, ven už se dostat neměl nikdo. A právě Kerberos byl ten, kdo měl toto pravidlo nekompromisně hlídat. A přesto se najdou ti, kteří se s ním setkali a přežili. Nejslavnějším z nich byl Herakles. Jeho 12. a poslední úkol od krále Euristea zněl jasně: přivést Kerbera z podsvětí na povrch. Herakles se vydal do říše mrtvých, kde čelil nejen Hádesovi, ale i samotnému Kerberovi. Zbraně mu byly zapovězeny. Přesto ho dokázal přemoci holýma rukama, spoutat ho a odnést mezi živé. Po splnění úkolu byl Kerberos navrácen zpět na své místo, kam patří. Jiní hrdinové volili chytrost na místo síly. Básník Orfeus se do podsvětí vydal, aby přivedl zpět svou zesnulou manželku Euridiku. Místo boje zahrál na liru tak smutně a krásně, že Kerberos usnul. Aeneas, trojský hrdina a praotec Říma, podplatil Kerbera koláčem naplněným opiem, medem a omamnými bylinami. I on tak prošel nepozorovaně dál. Kerberos se v řecké mytologii neobjevuje jen jako netvor. Je to i symbol. Jeho 3 hlavy mohou představovat 3 fáze lidské existence: narození, život a smrt. Nebo 3 roviny poznání: minulost, přítomnost a budoucnost. Ať už je výklad jakýkoliv, jedno zůstává jisté. Kerberos zosobňuje nevyhnutelnost smrti a nepřekročitelnou hranici mezi světy. Jeho obraz se dochoval v mnoha podobách. Na řeckých vázách, v sochách i ve starověkých textech. V římské verzi mýtů se jmenuje Cerberus a dostává mírně odlišný význam. Častěji je spojován s peklem než s podsvětím jako takovým. Ve středověku se jeho postava přetváří. Stává se démonem, pekelným psem, kterého najdeme například i v Dantově božské komedii, kde hlídá 3. kruh pekla a trhá obžerné duše na kusy. A Kerberos žije dál i v moderní kultuře. Najdeme ho ve filmech, videohrách, knihách i hudbě. V sérii Harry Potter je inspirací pro tříhlavého psa Chloupka, který střeží kámen mudrců.
Ve hrách jako God of War nebo Hades představuje obávaného protivníka. A v informatice se jeho jméno stalo označením bezpečnostního protokolu, který hlídá přístup k síti, stejně jako Kerberos hlídal přístup do světa mrtvých. Dokonce i jeden z měsíců Pluta nese jeho jméno, Kerberos, objevený v roce 2011. Ačkoliv se změnily obrazy, víra i svět kolem nás, myšlenka Kerbera zůstává. Někde v temnotě, hluboko pod hranicí živého světa, stále leží u brány. Nespí. Čeká. Protože smrt nemá dveře. Má strážce. Druhé místo Ereškigal. Ve starověké Mezopotámii, tisíce let před naším letopočtem, věřili lidé v svět pod naším světem, v říši temnoty, kde slunce nikdy nevyšlo a kam se vracely duše mrtvých. Této říši vládla jedna z nejzáhadnějších a nejděsivějších bohyň mezopotámského panteonu. Jmenovala se Ereškigal, královna podsvětí. Její jméno v překladu znamená paní velké země nebo královna velké podzemní země. Byla vládkyní světa mrtvých, říše zvané Kur nebo Irkala, místa, kam se stupovaly duše zemřelých, bez rozdílu dobra či zla. Nebylo to peklo, ale nebyl to ani ráj. Byl to svět stínu, prachu a ticha. A v jeho středu seděla Ereškigal na svém trůnu. Na rozdíl od mnoha jiných bohů nebyla Ereškigal bohem života ani stvoření. Její moc spočívala v izolaci. Nikdo nemohl její říši opustit. Kdo jednou vstoupil, zůstal navždy. Byla sestrou bohyně Inanny, bohyně lásky, plodnosti a války. Právě tento vztah tvoří základ nejznámějšího mýtu, ve kterém Ereškigal vystupuje. Sestup Inanny do podsvětí. Inanna se rozhodla navštívit svou sestru, možná ze zvědavosti, možná ze závisti. Při vstupu do podsvětí však musela na každé zbran odložit část svého oděvu a symbolu moci. Když došla až před trůn Ereškigal, byla nahá, bezbraná a Ereškigal ji nechala zabít. Na 3 dny a 3 noci zůstala Inanna mrtvá, visela na háku v podsvětí. Svět nahoře se ponořil do temnoty. Nakonec však bohové přinutili Ereškigal, aby ji pustila zpět. A i tehdy si bohyně mrtvých vynutila náhradu. Někdo jiný musel zaujmout Inannino místo. Tento příběh ukazuje krutost a neústupnost Ereškigal. Byla neoblomná, spravedlivá, ale nelítostná. Smrt pro ní nebyla trestem, byla přirozeným stavem. V jejím světě neexistovalo hrdinství, jen nevyhnutelnost. V některých verzích mýtů je Ereškigal znázorňována jako temná, smutná postava. Izolovaná od ostatních bohů, vládnoucí osamělé říši, kterou nikdo dobrovolně nenavštěvuje. Jindy je zobrazena jako královna s korunou a žezlem, obklopená démony a služebníky, kteří dohlížejí na pořádek v říši mrtvých. Jedním z jejich milenců byl bůh Nergal, bůh války a nemocí. V některých verzích se stal jejím spoluvládcem. Jejich vztah byl stejně temný jako její říše, plný násilí, vášně i pomsty. Na rozdíl od podsvětí starověkého Řecka či Egypta nebyla mezopotámská říše mrtvých místem odměn nebo trestů. Každý, kdo zemřel, sestoupil do říše Ereškigal, kde trávil věčnost jako stín, bez paměti, bez citu, bez hlasu. I přes tuto hrůznou představu byla Ereškigal uctívána. Lidé jí obětovali, prosili ji, aby přijala jejich mrtvé bez utrpení. Věřili, že královna podsvětí má moc ulevit bolesti, ale i zavolat si kohokoliv, kdykoliv. Dnes je jméno Ereškigal méně známé než jména jejich sestřiček z jiných panteonů, jako je Persefona, Hel nebo Izanami, ale právě ona patří mezi nejstarší známé bohyně smrti v dějinách lidstva. Její kult předcházel i mnohé pozdější náboženské představy o posmrtném životě. Její svět byl tmavý, klidný, neúprosný a ona v něm seděla tiše. Královna mlčení, královna konce, královna, které se nikdo nevyhne. 3. místo. Yanluo Wang. V čínské mytologii existuje místo, kam odcházejí duše zemřelých, než se znovu zrodí.
Toto místo se nazývá Diu, podsvětní říše, složená z mnoha úrovní utrpení a soudů. A nad tímto spletitým světem smrti vládne jediný soudce, Yan Luo Wang. Jeho jméno je odvozeno od indického boha smrti Yamy, který se do čínské tradice dostal spolu s buddhismem. V čínském prostředí však získal novou podobu. Krále s černými vlasy, dlouhým knírem a soudcovským oděvem, který sedí na trůnu v temné síni a sleduje váhy života i smrti. Yan Luo Wang není démon, není ani bohem v klasickém smyslu. Je to spíše božský úředník, vládce, soudce a správce. Každá duše, která po smrti sestoupí do Diu, před něj nakonec předstoupí. Jeho úkolem je rozhodnout o jejím osudu. Podle některých verzí čelí mrtvý 10 králům podsvětí, z nichž Yan Luo Wang je 5. a nejvyšším. V jiných je jediným vládcem. Nejde však o krutého kata. Je to přísný, ale spravedlivý soudce. Pečlivě zkoumá, co kdo činil za života a podle toho určuje, do kterého z 10 soudních kruhů podsvětí bude duše poslána. V některých kruzích podsvětí duše trpí, pikají za zlé činy, jsou bičovány, mučeny, trhány démony nebo ponořeny do jezer krve. Jiné úrovně jsou méně bolestivé, určené pro ty, kteří žili čestně, ale přesto s chybami. Když je trest vykonán, duše se smí znovu narodit. Jednou z nejzajímavějších postav, která u Yan Lua hraje roli, je Meng Po, bohyně zapomnění. Stojí u poslední brány před reinkarnací a každému, kdo ji překročí, podává misku s polévkou zapomnění. Když ji duše vypije, zapomene na celý svůj předchozí život a znovu vstoupí do koloběhu světa. Yan Luo Wang je tedy nejen vládcem smrti, ale i strážcem rovnováhy, který dohlíží na spravedlnost mezi světy. Jeho trůn je chladný, ale jeho zrak vidí do srdce každého člověka. V ikonografii bývá zobrazován jako důstojný muž v soudcovském rouchu, často se zlověstně přísným výrazem. Jeho oči sledují váhy, jeho ruka drží záznamovou knihu života. Kolem něj stojí démoničtí úředníci, kteří vykonávají jeho rozsudky. Pověsti říkají, že i živí mohou být předvedeni před Yan Lua, například při zážitcích blízkých smrti nebo během duchovních rituálů. Ti, kteří se vrátili, často popisují temnou síň, červená světla, staré písky a nekonečný klid přerušovaný jediným hlasem, který rozhoduje. Přestože se postava Yan Luo Wanga objevuje především v buddhistickém a taoistickém kontextu, stal se součástí širšího čínského folkloru. Jeho jméno vzbuzuje respekt. V některých krajích se o něm mluví jen šeptem, ne jako o bohu, ale jako o soudci, kterému se člověk nevyhne. V moderní kultuře se jeho obraz přetvořil. Objevuje se ve filmech, komiksech, hrách, od hororů po fantasy příběhy. Přesto si uchovává svůj původní význam. Yan Luo Wang je ten, kdo rozhoduje, jaký byl tvůj život a jaký bude tvůj trest. Není mstivý, není krutý, je pouze spravedlivý. A ve světě, kde život nekončí smrtí, je jeho slovo tím posledním, které duše uslyší. 4. místo. Hel. V severské mytologii, mezi mrazivými větvemi Yggdrasilu, stromu světa, existuje říše, kam nevedou hrdinské písně ani volání válečných bubnů. Je to místo pro ty, kteří nezemřeli mečem, ale nemocí, stářím či náhodou. Říká se mu Helheim. A vládne mu bohyně stejného jména, Hel. Její jméno znamená jednoduše skrytá nebo ta, která skrývá. A opravdu, Hel je bohyní zahalenou tajemstvím, tichem a chladným smířením. Není bohyní odměny, ale ani trestu. Její království je stinné, chladné, bez slávy, ale spravedlivé. Hel je dcerou Lokiho, lstivého boha, a Obrně Angerbody. Jejími sourozenci jsou Fenrir, obrovský vlk, který jednou spolkne samotného Odina, a Jormungandr, světový had, který obepíná Midgard a při Ragnaroku vynese smrt bohu Thorovi. Hel dostala svůj úděl přímo od boha Odina. Když se narodil její osud, bohové se zalekli jejího vzhledu.
Polovina jejího těla byla krásná, lidská. Druhá polovina mrtvá, zčernalá, rozkládající se. Nebyla jako ostatní. A tak ji Ódin seslal do hlubin světa, do říše mrtvých, aby vládla těm, kteří zemřeli přirozenou smrtí. V Helheimu sídlí v síni zvané Eljudnir. Jejíž jméno znamená zářící mokřad. Je to místo mlh, chladu a bezhlasých stínů. Zde sedí Hel na trůnu a přijímá ty, jejichž duše se pomalu vytrácely z těla, starce, nemocné, děti. Na rozdíl od Valhaly, kde padlí válečníci hodují a připravují se na konečný boj, je Helheim statické místo. Duše zde zůstávají. Nečekají znovu zrození ani odměnu. Jen trvají jako stín dávné paměti. Hel není zlá, ale není ani laskavá. Je chladná, neosobní, jako sama smrt, kterou představuje. Někdy bývá popisována jako nehybná a věčně mlčící. Jindy mluví, ale jen slova nezvratného osudu. Ve známém příběhu o smrti Baldra, milovaného syna Ódinova, sehrála Hel klíčovou roli. Poté, co byl Baldr usmrcen Lokim, sestoupil Hermod, posel bohů do Helheimu, aby požádal Hel o jeho navrácení. Hel souhlasila, ale jen pod podmínkou, že všechny bytosti na světě budou pro Baldra plakat. Když jedna jediná obryně, Loki přestrojený, odmítla, Hel Baldra nepustila. Tím potvrdila, že ani láska bohů nemůže porazit smrt. Hel bývá v moderní kultuře často zaměňována za pekelnou bohyni, ale její podoba je odlišná od křesťanského pekla. V severské tradici je smrt spíše přirozenou cestou než trestem. Hel nevládne plamenům, vládne chladu. V pozdějších textech a v křesťanském vlivu se její jméno stalo základem pro anglické slovo Hel. Ale původní Hel nebyla démon ani pokušitelka. Byla paní konečnosti, temná, tichá a trpělivá. Její svět existoval pod kořeny Yggdrasilu, hluboko, kam se nedostane sluneční svit. A tam stále sídlí, nepohnutě, jako sama smrt, která nevolá, nekřičí, jen čeká. 5. místo. Garmr. V temných hlubinách severské mytologie, tam, kde leží říše mrtvých známá jako Helheim, nestřeží brány hrdina ani bůh. Střeží je pes. Ne obyčejný, ale Garmr, nejdivočejší a nejděsivější šelma, jaká kdy existovala. Jeho jméno, Garmr, zní jako štěkání ve větru. A podle pramenů severských sák je to právě on, kdo se jednou utrhne ze řetězů a přinese světu smrt. Garmr je strážcem jeskyně Gnipahellir, brány do Helheimu, říše, kde vládne bohyně Hel a kde končí duše těch, kdo nezemřeli v boji. Je to pes, který nikdy nespí. Jeho oči žhnou rudě ve tmě a jeho srst je potřísněna krví mrtvých. Zdroje o něm nejsou početné, ale když se objeví, bývá spojován s koncem světa, s Ragnarokem. Ve Veluspě, jedné z nejstarších severských básní, se praví: vyje Garmr před jeskyní Gnipa, pouta praskají, krev stéká z tlamy. Ragnarok přichází. Podle tradice Garmr zůstává spoutaný po celé věky, ale až nastane čas poslední bitvy, až bohové padnou a svět se ponoří do chaosu, řetězy prasknou. Garmr se vynoří z temnot a postaví se bohu války Týrovi. Oba si navzájem přinesou smrt. Garmr zemře Týrovou rukou, ale zároveň svého protivníka roztrhá. Některé teorie naznačují, že Garmr je jen jiným jménem pro jiného slavného severského tvora, Fenrira, vlka osudu. Oba jsou bestie spoutané řetězy. Oba jsou spojeni s Ragnarokem a s krví bohů. Jiní badatelé ale tvrdí, že jde o oddělenou bytost, jejíž význam byl v průběhu času zjednodušen. V každém případě je Garmr archetypem pekelného strážce, stejně jako Kerberos v řecké mytologii. Ale zatímco Kerberos brání mrtvým v útěku, Garmr je hlídačem rovnováhy. Udržuje podsvětí oddělené od světa živých. Je mlčenlivým svědkem věčného spánku těch, kdo padli bez slávy, a jeho vrčení je varováním, že smrt má hranici. V moderní kultuře je Garmr často znovu objevován. Objevuje se ve fantasy literatuře, hrách i filmech. Někdy jako děsivý pes s ohnivýma očima, jindy jako stělesnění samotné smrti.
a přesto o něm víme méně než o jeho slavnějších příbuzných. Možná proto, že Garmr nemluví. On nevyjednává, on jen čeká. A až se otevře Gnipahelir, až puknou řetězy, jeho vytí se stane znamením, že svět, jak ho známe, končí. 6. místo. Mictlantecutli. V hlubinách aztécké mytologie, kde čas plyne v kruzích a život je jen krátká epizoda mezi zrozením a zánikem, leží svět temnoty. Svět, kam duše odcházejí, když jejich tělo schladne a dech ustane. Tato říše se jmenuje Mictlan a jejím vládcem je bůh s lebkou místo obličeje, se zuby obnaženými v nekonečném úsměvu smrti, Mictlantecutli. Jeho jméno znamená pán Mictlanu, tedy pán země mrtvých. Není démonem, není zlem, je zosobněním smrti samotné. Nutné, nevyhnutelné, neustálé. Mictlan byl podle aztécké víry nejnižší a nejhlubší část podsvětí. Bylo to místo, kde končily duše většiny lidí, těch, kteří nezemřeli v boji, při porodu nebo při oběti bohům. Aby se duše dostala až na samé dno Mictlanu, musela projít 9 těžkými úrovněmi, skalami, řekami krve, větrnými pláními plnými ostrých nožů, až konečně stanula před trůnem samotného Mictlantecutliho. Jeho podoba byla děsivá. Nahé tělo pokryté kostmi, lebka místo hlavy, oči vyvalené a jazyk jako čepel nože. Často byl obklopen sovami, pavouky a netopíry, zvířaty noci a rozkladu. Jeho krevní barvou byla černá a červená, barvy smrti a oběti. Mictlantecutli nevládl sám. Po jeho boku stála jeho manželka Mictecacihuatl, bohyně mrtvých, známá také jako paní smrti. Společně dohlíželi na rovnováhu mezi životem a záhrobím. V aztéckém panteonu byl Mictlantecutli jedním z nejstarších a nejrespektovanějších bohů. Lidé se ho nebáli ze strachu, báli se ho s úctou, protože věděli, že jednoho dne bude každý stát před ním. Jeho nejznámější příběh je spojen s bohem Quetzalcoatlem, opeřeným hadem, který se stoupil do Mictlanu, aby přinesl kosti předků a vytvořil z nich nový lidský život. Mictlantecutli však nechtěl tyto kosti vydat. Snažil se Quetzalcoatla oklamat, udržet ho v podsvětí. Ale Quetzalcoatl mu nakonec unikl a s kostmi utekl zpět do světa živých. Během útěku ale upadl, kosti se rozbily. A právě proto, říká legenda, jsou lidé různě velcí a různě tvarovaní. Mictlantecutli nebyl vládcem zatracení. V jeho říši nebyly ohně ani věčné utrpení. Mictlan byl chladný, tichý a temný, ale nebyl zlý. Byl vyústěním života, přirozeným bodem návratu. A on byl jeho klidným, nelítostným správcem. Jeho kult byl silný zejména mezi kněžími, pohřebními obřadníky a těmi, kdo měli blízko ke smrti, nejen fyzické, ale i symbolické. Sochy Mictlantecutliho stávaly u hrobek, ve svatyních a v kryptách. Lidé mu obětovali krev, někdy i lidská srdce, ne z nenávisti, ale proto, aby si naklonili síly posmrtného světa. Dnes se obraz Mictlantecutliho odráží v moderních tradicích, jako je Dia de los Muertos, Den mrtvých, kde lebky a kosti připomínají cyklus života a smrti. Jeho temná postava přežila věky, i když říše Aztéků dávno zanikla. Je přítomen ve výtvarném umění, literatuře, hrách i filmech. Ale skutečný Mictlantecutli? Ten sedí hluboko pod zemí, mlčí, pozoruje a čeká, protože každý krok života je i krokem směrem k němu. 7. místo. Don. V irské mytologii, na samém okraji známého světa, kde se země setkává s mořem, stojí osamělý dům. Jeho kameny jsou černé, jeho dveře nikdy nezůstávají otevřené dlouho. Není to obyčejný dům, je to sídlo mrtvých. A jeho pán se jmenuje Don. Don, jehož jméno znamená temný, je jedním z nejstarších irských bohů. Bývá označován jako první z mrtvých, neboť byl údajně prvním člověkem, který zemřel poté, co dorazil na irskou půdu. Jiní ho však znají jako boha smrti, který vládne duším zesnulých z mořského ostrova,
odkud je vidět jen za zvláštních okolností a odkud není návratu. Jeho domovem je Tech Duin, dům Dona. Nachází se podle legend na ostrově Bull Rock u jihozápadního pobřeží Irska. Toto místo, bičované vlnami Atlantiku, bylo vnímáno jako brána do jiného světa. Duše zemřelých podle keltských tradic putovaly nejprve sem, do Donova domu, než se mohli přesunout dál, ať už do znovuzrození nebo věčného klidu. Don není pánem pekla, ani bohem pomsty. Je strážcem přechodu. Mlčenlivý, neviditelný, všudy přítomný. Lidé ho neuctívali, ale respektovali. Mluvit o něm bylo jako šeptat o samotné smrti. Věci neodvratné a přesto hluboce lidské. Staré keltské písně a básně často zmiňují Dona jako pána předků. Věřilo se, že po smrti se lidé vrací právě k němu, k prvotnímu otci, který vede duše na jejich poslední cestě. V některých textech je Don spojován s koněm, symbolem přechodu mezi světy. Mnoho pohřebních rituálů se odehrávalo s koňmi a některé legendy dokonce tvrdí, že Don se může zjevit jako jezdec bez tváře, oblečený v tmavé zbroji, putující po pobřeží, když se někdo chystá odejít ze světa živých. Podobně jako Hel v severské mytologii nebo Mictlantecutli mezi Aztéky, i Don vládne světu, který není dobrý ani zlý, jen tichý, věčný, nepřístupný. Tech Duin byl podle některých tradic místem, kam se upínaly oči umírajících. Ti, kdo žili poblíž moře, věřili, že jejich duše bude odnesena větrem nebo vlnami k Donovi. A že tam, v jeho temném domě, naleznou klid mezi předky. Don bývá občas spojován i s dalšími irskými božstvy, jako je Dagda nebo Luk, ale jeho role je odlišná. Je neutrálním pánem konce, nezasahuje do světa živých, ale jeho přítomnost ho neustále obklopuje. Až do příchodu křesťanství byl Don součástí irského náboženského života, nenápadně, ale trvale. Po jeho jménu se jmenuje nejen Tech Duin, ale i některé krajiny a kamenné útvary podél pobřeží, které připomínají brány, jež se otvírají jen jednou a jen jedním směrem. Dnes už málo kdo slyší jeho jméno, ale moře si ho pamatuje. A vítr, který vane od západu, prý občas šeptá hlasem Dona. Hlasem, který nevolá, jen očekává. 8. místo. Enma. V japonské mytologii, v říši, která leží mimo dosah slunce i měsíce, panuje spravedlivý a neúprosný král. Jmenuje se Enma, nebo také Enma Dajo, velký král Enma. Je soudcem mrtvých. A žádná duše se před ním neskryje. Enma je japonskou verzí původně indického boha smrti Yami, který se do východní Asie rozšířil prostřednictvím buddhismu. V Japonsku však jeho postava získala vlastní rysy, kulturní i duchovní. Není to bůh, kterého se modlíme. Je to král, před kterým se zodpovídáme. Když člověk zemře, jeho duše neputuje přímo do nebe ani do pekla. Místo toho se nejprve dostává do čistě duchovní říše, kde je přivedena před Enmu. Zde se odehrává soud. Enma prohlédne život zemřelého, každé rozhodnutí, každý čin. V ruce drží knihu, ve které je zaznamenáno vše, bez výjimky. Jeho síň je tichá, temná a rozsáhlá. Po stranách stojí démoničtí pomocníci, známí jako oni, připravení odvést duše do příslušného místa podle rozsudku. Někdo je poslán do reinkarnace, jiný do pekelné říše. A ti spravedliví, ti snad mohou dojít až k duchovnímu osvícení. Enma je zobrazen jako důstojná, přísná postava. Má tmavé roucho, vysokou čepici a ostrý, pronikavý pohled. Často sedí na trůnu a drží makimono, svitek života. Někdy má v ruce i kladivo rozsudku. V některých tradicích se u něj objevuje zrcadlo pravdy, které odhalí skryté hříchy. V lidových pověstech je Enma nelítostný, ale nekrutý. Je strážcem karmy. Každé zlo, které člověk učinil, se mu vrátí. A každé dobro je zaznamenáno. Pokud někdo za života lhal, bude mu jazyk vytržen. Pokud ubližoval jiným, bude čelit stejnému utrpení. Ale nikdo není odsouzen na věky.
Po dostatečném pokání může duše postoupit dál a znovu se zrodit. Zvláštností japonské víry je, že Enma není pekelný bůh v západním smyslu. Peklo, známé jako Jigoku, je říší bolesti, ale i očisty. A Enma je správce spravedlnosti, ne mučitel. I démoni, kteří doprovázejí Enmu, nejsou zlí, pouze vykonávají jeho vůli. Japonci často vyprávějí dětem, že když zalžou, Enma jim utrhne jazyk, nebo že jejich jméno je už zapsané v Enmově knize. A proto by si měli dávat pozor na své činy. Tím se Enma stává morálním symbolem, připomínkou zodpovědnosti. Enma se také objevuje v mnoha moderních dílech, od anime přes filmy až po videohry. Někdy jako démon, jindy jako vážený král nebo duchovní soudce. Ale jeho role se nemění, vždy rozhoduje o osudu duší. V některých příbězích se říká, že Enma byl kdysi smrtelníkem, králem spravedlivým, který po smrti obdržel úkol dohlížet na rovnováhu mezi životem a posmrtným světem. Jiní věří, že byl stvořen jako samotný princip karmy, inkarnace zákona příčiny a následku. Ať už je pravda jakákoliv, jisté je jedno. Až skončí náš život, někde v temném sále s tichým ozvěnou našich činů, budeme stát před Enmou. A on bude vědět vše. 9. místo. Anubis. V říši, kde Nil přináší život, ale poušť připomíná smrt, věřili staří Egypťané v složitý posmrtný svět. Svět, kde tělo i duše museli projít mnoha zkouškami, než mohli dojít věčného klidu. A na prahu té cesty stál on, Anubis. Pán pohřebních rituálů, ochránce mrtvých, strážce tajemství hrobek. Anubis byl jedním z nejstarších bohů starověkého Egypta. Zobrazován jako muž s hlavou šakala, zvířete, které se toulalo poblíž hrobů a nekropolí, stal se přirozeně bohem smrti, hrobů a mumifikace. Jeho jméno v egyptštině zní Inpu nebo Anpu a jeho přítomnost provázela každého zesnulého na cestě mezi světy. Podle legendy byl synem boha Osirise a bohyně Neftidy. A právě když byl Osiris zavražděn svým bratrem Sutechem, to Anubis pomohl jeho tělo balzamovat a uložit, čímž se stal prvním embalmérem, prvním strážcem smrti. Anubisova hlavní role byla průvodce. Věřilo se, že duši mrtvého provází do podsvětní říše, známé jako Duat. Tam, v síni pravdy, stál u slavného rituálu vážení srdce. Jedna miska váhy nesla srdce zemřelého, druhá pero bohyně Mát, symbol pravdy, spravedlnosti a rovnováhy. Anubis přihlížel a dbal na spravedlivý průběh. Pokud bylo srdce lehčí než pero, duše mohla pokračovat dál, k Osirisovi, králi mrtvých. Pokud však bylo srdce těžké hříchy, bylo shozeno nestvůře jménem Ammit, která ho pohltila. Tato duše zanikla na věky. Anubis tedy nebyl soudcem, tím byl Osiris, ale byl strážcem vstupu, dozorem nad pravdou a ochráncem těla i duše. V egyptském světě bylo tělo klíčové pro posmrtný život. Mumifikace nebyla jen tradice, byla nutnost. A každý krok tohoto procesu byl prováděn pod ochranou Anubise. Kněží, kteří mumifikovali mrtvé, často nosili jeho masku. Jeho jméno bylo vzýváno při balzamování, při pohřebních modlitbách i u hrobek. Sošky Anubise se pokládaly do hrobek jako ochrana proti zlu. Jeho oči viděly i to, co mělo zůstat skryté. Jeho přítomnost byla temná, ale nebyla zlá. Smrt nebyla v Egyptě koncem, ale přechodem. A Anubis byl ten, kdo dohlížel, aby tento přechod proběhl správně. Časem se jeho role částečně proměnila. V pozdějších obdobích převzal vládu nad mrtvými Osiris. Anubis ale zůstal věrný svému místu. Věčný průvodce, stín mezi světy. V moderní kultuře zůstává Anubis jednou z nejznámějších egyptských postav. Objevuje se v knihách, filmech, videohrách i symbolice. Jeho černá hlava šakala, elegantní postava a oči plné klidu i smrti mluví beze slov. Ale skutečný Anubis? Ten nepatří do fikce. Ten žije v každém rituálu, v každé vzpomínce na mrtvé, v každé myšlence na konec, který není koncem. Je tichý, spravedlivý.
a stále kráčí po boku těch, kteří se vydali na poslední cestu. 10. místo. Chord. Ve starých slovanských lesích, tam, kde mlha zůstává mezi stromy i za poledne, se vypráví o bytosti, která nevede, ale svádí. Je to démon, duch chaosu, klamu a zatracení. Jeho jméno zní tvrdě a syčivě – Chord. Ve slovanské mytologii byl Chord považován za zlého ducha, někdy dokonce přímo za ďábla, jindy za padlého boha nebo pohanského démona. Jeho původ je nejasný, stejně jako jeho podoba. Někdy má tělo kozla, rohy, ocas a chlupaté nohy. Jindy připomíná znetvořeného člověka s černýma očima a jazykem, který nikdy nemluví pravdu. V některých oblastech je Chord spojen s Navem, světem mrtvých, a proto byl vnímán jako duch smrti nebo nositel prokletí. Jinde je to jen zlý skřítek, který se rád plete do lidských osudů a podstrkává člověku špatná rozhodnutí. Ale jedno je jisté, když se objeví Chord, nic už není, jak bývalo. Zvláště nebezpečný byl na křižovatkách, v pustinách, na hranici polí a lesů, v místech, kde svět lidí přechází v něco jiného. Tam mohl pocestného svést z cesty, zatemnit mu mysl nebo ho rovnou odnést. Ve východoslovanských krajích lidé věřili, že Chord obchází posetmění, často v doprovodu stínů, které už kdysi byly lidmi. V lidových pohádkách a příbězích byl Chord častým protivníkem, lstivý, záludný, ale často i nešikovný. Vyjednával s lidmi, sliboval bohatství, výměnou za duši. Připomínal západního ďábla, ale měl vlastní slovanskou tvář. Tvrdší, temnější, spjatou s lesem a zemí. Chord měl blízko k postavám jako Bies, jiný druh démona hněvu a šílenství, nebo Ligho, duch smůly a zkázy. Někdy se jejich jména dokonce zaměňovala, hranice mezi nimi byla rozmazaná jako mlha mezi stromy. V některých pozdějších křesťanských textech byl Chord přetvořen do satana, zosobnění zla, ale původně nebyl tak jednoznačně zlý. Ve starších pojetích byl spíš divoký, živel, který člověk nemůže ovládnout, ale musí ho respektovat. Lidé se proti němu chránili různě, křížem, železem, ohněm, modlitbou. Ale nejúčinnější byla obezřetnost. Nechodit sám po setmění, neodbočovat z cesty, nedávat slib neznámému cizinci v lese. Chord je symbolem pokušení, ztracení se, duševní mlhy. Není jen bytostí. Je stavem, kdy člověk sám neví, co je správné a udělá chybu. A právě tehdy se říká, že si ho Chord vzal. V moderní kultuře se Chord objevuje znovu. V hororových hrách, fantasy knihách, slavenském folkloru a temných reinterpretacích pohádek. Ale jeho jádro zůstává stejné. Je to ten, kdo nečeká před branami smrti, ale otevírá falešné dveře. A vede dál a dál. Až do tmy, kde se už žádná cesta nevrací. Strážci podsvětí jsou možná jen mýty. Ale mýty nevznikají bez důvodu. Ve všech kulturách, ve všech dobách, někdo vždy hlídal bránu mezi životem a smrtí. Možná je to pes, možná královna, možná jen ticho. A možná pořád čekají. Pokud se vám tohle video líbilo, přihlaste se k odběru kanálu. Nashledanou příště.